Byli jednou tři kamarádi, kteří se znali už 23 let. Kdysi byli všichni hodní, ale v životě se jim stalo hodně zlých věcí a tak se změnili. Jeden byl namyšlený, druhý byl lakomý a třetí byl lhář. Jednoho dne šli kolem hořícího domu, kde ve druhém patře byla mladá žena s dítětem. Vyberte si možnost, jak má příběh pokračovat. Je to jenom na vás.